Hezký večer, vážení a milí přátelé. Dnes je pondělí 13. srpna 2018 a před námi se právě otevírá prostor pro první Letem světem tohoto týdne. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho a začneme naproti proudu Parlamentních listů článkem, který vyšel dnes s titulkem Merkelová a Sánchez. Španělsko se stane hlavní branou. Miliony stojí na severu Afriky. Zpátky si je nevezmou. Šejk Muhammad Ayed. Oplodníme Evropanky a převezmeme vládu nad kontinentem. Dobrovolně nebo silou. Thomas Paul Wiederholen popisuje reálnou migrantskou situaci ve Španělsku a na severu Afriky, zatímco Merkelová s novým španělským premiérem Sánchezem vytvářejí mlhu nad pokračující invazí. O víkendu se sešla německá kancléřka Merkelová s novým španělským premiérem Sánchezem. Oba socialisté, v závorce ona krypto, on regulérní, si notovali. Dohodli se oficiálně na vracení migrantů z Německa do Španělska a jednání s Marokem o zřízení hotspotů na jeho území. Ve skutečnosti šlo pouze o vytváření mlhy pro stále rozlícenější německou veřejnost. Po tomto setkání je jasné, že Španělsko se má stát hlavní branou migrační invaze poté, co jí nová italská vláda řekla stop. Jak v realitě vypadá situace ve Španělsku? 26. července přibližně 800 migrantů ze subsaharské Afriky zaútočilo na hraniční plot mezi Marokem, kde žili nelegálně, a španělskou enklávou Ceuty. Podle španělských orgánů. Při pokusu o jejich zastavení se Guardia Civil, civilní garda, přiblížila do oblasti, kam migranti vtrhli, ti však na policisty zaútočili plastovými obaly s exkrementy a nehašeným vápnem, tyčemi a kameny a použili také aerosoly jako improvizované plamenomety. V potyčce bylo zraněno mnoho lidí a 602 migrantům se podařilo vstoupit na španělské území. O dva týdny dříve loď Aquarius, provozovaná francouzskou nevládní organizací SOS Mediterrané, nalodila 629 subsaharských migrantů u pobřeží Libye. Poté, co jak Itálie, tak i Malta odmítli migranty přijmout a italský ministr vnitra Matteo Salvini prohlásil ne obchodování s lidmi, ne nelegálnímu přistěhovalectví, přijalo tuto loď a dvě další plavidla přepravující nelegální migranty Španělsko v přístavu Valencie. Podtitulek Premiér. Pedro Sánchez, šéf nově sformované socialistické vlády Španělska, který slíbil migrantům bezplatnou zdravotní péči a to, že každá žádost o azyl bude individuálně posouzena, v polovině června řekl, je naší povinností pomoci vyhnout se humanitární katastrofě a nabídnout těmto lidem bezpečný přístav, abychom splnili naše závazky v oblasti lidských práv. Podle zprávy z 27. července 2018 o Španělsku v deníku The Telegraph. Země je nyní největší branou do Evropy pro přistěhovalce připlouvající přes Středozemní moře. Letos již přistálo u břehů Španělska 20 992 migrantů. Množství příchodů migrantů do Itálie zaostává za Španělskem téměř o 3000 příchozích. Před týdnem by byl přitom rozdíl jen 200 příchozích.
Tato zpráva říká, že migranti zcela v uvozovkách přemohli španělskou pobřežní hlídku, která vydala naléhavou výzvu k získání dodatečných zdrojů, které by pomohly vypořádat se s masivním přílivem migrantů. Podle zprávy Evropské komise z roku 2017 geografické rozdělení jasně ukazuje, že většina nelegálních migrantů zachráněných ve středním Středomoří nejspíše nejsou uprchlíci ve smyslu Ženevské úmluvy, jelikož asi 70% z nich pochází ze zemí nebo regionů, kde neprobíhají válečné konflikty ani nevládnou represivní režimy. Podtitulek Neziskovky. Absorbování velkého počtu migrantů není jediným problémem, kterému Španělsko čelí. Podle zprávy z prosince 2016 ve Financial Times na základě získaných důvěrných zpráv Evropská agentura pro pohraniční a pobřežní stráž Frontex obvinila některé charitativní organizace, které zachraňují migranty ve Středomoří, ze spolupráce s obchodníky s lidmi. Totéž tvrdil také panevropský think tank Gefira, který zveřejnil video na YouTube, v němž nás seznámil s činností nevládních organizací, které se bez ohledu na své v uvozovkách dobré úmysly spolupodílejí na trestné činnosti pašování lidí do Evropy za účelem získání finančních prostředků. Podle The Independent na posledním summitu Evropské rady v Bruselu koncem června se vedoucí představitelé Evropské unie shodli na potřebě zřídit bezpečná střediska pro vyřizování žádostí o azyl a dohodnout se na řadě tvrdých postojů k migrantům, například odsouzení akcí neziskovek operujících u libyjského pobřeží. Lídři také v zásadě schválili další návrh na platformy pro vylodění se sídlem v severní Africe, kde by úředníci Evropské unie mohli zpracovávat žádosti o azyl mimo území EU. Navzdory dohodě mezi členy EU nicméně žádná severoafrická země dosud nesouhlasila s postavením migračních screeningových center pro vyřizování žádostí o azyl na svém území, řekl Dimitris Avramopoulos, evropský komisař pro migraci. Podtitulek Kapacity vyčerpány. Ali Abdel Al, předseda dolní komory egyptského parlamentu, řekl německým novinám Welt am Sonntag dne 1. července 2018, že přijímací zařízení Evropské unie pro migranty v Egyptě by porušily zákony a ústavu naší země. Abd al-Al připomněl, že vysoký počet migrantů již v jeho zemi žije. V Egyptě je již asi 10 milionů uprchlíků ze Sýrie, Iráku, Jemenu, Palestiny, Súdánu, Somálska a dalších zemí, řekl Abd al-Al. V Egyptě mají všichni uprchlíci právo na zdravotní péči a vzdělání. To znamená, že naše kapacity jsou již dnes vyčerpány. Proto je důležité, aby Egypt získal podporu od Německa a Evropské unie. V rozhovoru pro německý Bild 19. července sdělil libyjský premiér Fayez al-Sarraj. Vytvořili jsme uprchlické tábory pro desítky tisíc lidí, ale v naší zemi jsou stovky tisíc ilegálních migrantů, což výrazně narušilo bezpečnostní situaci. Patří mezi ně teroristé, zločinci a obchodníci s lidmi, které lidská práva nezajímají. Je to hrozné. Abychom situaci zlepšili, musíme bojovat proti těmto strukturám, ale také potřebujeme další mezinárodní pomoc. Vše začíná na hranicích naší země, je nutné, aby byly lépe kontrolované.
jsme jasně proti Evropě, která chce do naší země oficiálně umístit nelegální přistěhovalce, kteří již nejsou v Evropské unii vítáni a nesouhlasíme ani s žádnými smlouvami o penězích od Evropské unie za to, že bychom přijali více nelegálních migrantů. Představitelé EU by měli spíše vyvíjet tlak na země, ze kterých migranti přicházejí. Žádné dohody s námi nebudou. A jsem velice překvapený, že když nikdo v Evropě nechce přijímat další migranty, tak požádají nás, abychom jich my přijali další stovky tisíc. V článku pro Gatestone z března 2018 Uzay Bulut vysvětluje, proč se migrační krize stala problémem a proč mnoho evropských vlád začíná chápat pojem demografický džihád. Uzay Bulut cituje tureckého poslance Alparslana Kavaklioglu, člena vládní strany spravedlnosti a rozvoje AKP, prezidenta Recepa Tayyipa Erdogana a šéfa parlamentní komise pro bezpečnost a zpravodajství, který uvedl: Evropa prochází nezvyklým obdobím, její populace klesá a stárne, takže lidé, kteří přicházejí zvenčí, tam dostanou práci. Ale Evropa má problém, všichni nově příchozí jsou muslimové. Z Maroka, Tuniska, Alžírska, Afghánistánu, Pákistánu, Iráku, Íránu, Sýrie a Turecka. Ti, kdo z těchto míst pocházejí, jsou muslimové. Pokud tento trend bude pokračovat, tak v Evropě muslimští příchozí brzy početně převýší křesťanské obyvatelstvo. Evropa bude muslimská, budeme tam vládnout, pokud si to Alláh bude přát. Jsem si tím jistý. Podtitulek: Dáme jim plodnost. Hodnocení situace ze strany tureckých vůdců odráží kázání přednesené v mešitě Al-Aqsa v Jeruzalémě dne 11. září 2015 při příležitosti 14. výročí útoků z 11. září 2001, kde imám šejk Muhammad Ayed uvedl: Oni, má na mysli Západ, ztratili plodnost, dáme jim plodnost, budeme s nimi plodit děti, protože budeme dobývat jejich země. Ať už se vám to líbí nebo ne, Němci, Američané, Francouzi, Italové a všichni ostatní, přijměte uprchlíky, brzy je shromáždíme ve jménu nadcházejícího chalífátu. Řekneme vám, dvojtečka, toto jsou naši synové, vezměte si je, nebo k vám pošleme naše armády. Migrace má pevný základ v Koránu. Například verš 9.20 uvádí: Ti, kdož uvěřili a vystěhovali se a bojovali na cestě Alláha majetky i osobami svými, ti dosáhnou u Alláha hodnosti nejvyšší a takoví budou úspěšní. Nebo verš 22.58 uvádí: A těm, kdož vystěhovali se na cestě Boží a potom byli zabiti anebo zemřeli, Alláh věru uštědří podíl překrásný, neboť Alláh je nejlepší z chlebodárců. Zdá se však, že žádná z výše uvedených skutečností neovlivnila politiku a ideologii levicových stran podporujících novou španělskou vládu. Dne 29. června 2018 po evropském summitu Sánchez tweetoval: Evropská unie začíná postupovat správným směrem, dává evropskou perspektivu evropské výzvě, jakou je migrace. Podtitulek: Perspektiva.
Sanchez měl pravdu, ale z nesprávných důvodů. Evropská perspektiva v uvozovkách, kterou by měli zastávat on i členové Evropské unie, je demokracie a svoboda, a nikoli to, že umožníme bezproblémový vstup milionům nekvalifikovaných a nelegálních migrantů, mezi něž patří i radikální islamisté, jejichž víra je protichůdná k evropským hodnotám. Pokud si toho Sanchez nevšiml, tak příliv nelegálních přistěhovalců z Blízkého východu a z Afriky Evropu vážně poškodil. Podle nedávné zprávy nadace Heritage Foundation, to teď úryvek z té zprávy, během posledních 4 let se na 16% islamistických pokusů o teroristický útok v Evropě podíleli také žadatelé o azyl nebo uprchlíci. Útočníci se obecně radikalizovali v zahraničí, ačkoliv v nejnovějších případech k tomu dochází častěji v rámci samotné Evropy. Odpověď Evropy na migrační krizi byla nedostatečná a dramaticky zvýšila teroristickou hrozbu. V knize Europe All Inclusive bývalý český prezident Václav Klaus a spoluautor Jiří Weigl shrnuli úlohu, kterou hraje levice v migrační krizi. Evropa a obzvláště její v uvozovkách integrovaná část je zahalena pokrytectvím, pseudohumanismem a jinými pochybnými pojmy. Nejnebezpečnější z nich jsou v současné době módní a v konečném důsledku sebevražedné ideologie multikulturalismu a human rightismu. Tyto ideologie posouvají miliony lidí vstříc rezignaci, pokud jde o pojmy jako domov, vlast, národ a stát. Tyto ideologie podporují myšlenku, že migrace je lidským právem a že právo na migraci vede k dalším právům, včetně příležitostí pro sociální migraci imigrantů. Evropa je oslabena levicovou utopií, která se snaží přeměnit kontinent, který byl kdysi pyšný na svou minulost, do neúčinného solidaristického stavu a chce přeměnit své obyvatele z občanů na závislé klienty. Jako největší brána pro přistěhovalce, kteří nyní vstupují do Evropy, má Španělsko zvlášť velkou zodpovědnost probudit se do reality a vypořádat se s ní. Teď se podíváme na Parlamentní listy a začneme článkem, který vyšel dnes pod titulkem Ať se to líbí nebo ne. Matteo Salvini vydal nová prohlášení. Povinná vojna mohla by se vrátit. Nejde ovšem o Českou republiku, nýbrž o Itálii. Tamní ministr vnitra Matteo Salvini si pohrává s myšlenkou povinného odvodu mladých, informuje deník Telegraf. A Evropská unie bude mít také problém. Itálie zvažuje znovu nastolení povinné vojenské služby. Ministr vnitra Matteo Salvini v neděli na toto téma promluvil. Na setkání s voliči v italském městě Lesína řekl: Nad veškerá v uvozovkách práva bych viděl raději návrat k povinnostem. Zjišťujeme nákladovost, způsoby a načasování toho, jak, kdy a zda znovu zavést několikaměsíční vojenskou a civilní službu pro naše chlapce a dívky, aby se jim alespoň dostala trocha v uvozovkách vzdělání, které jim otec a matka nejsou schopni předat, pokračoval Salvini. Podle italského ministra vnitra je povinná vojenská služba také případným nástrojem pro zlepšení sociální koheze a integrace. Dalším pozitivním aspektem a efektem vojenské služby může být výcvik mladých lidí k opatrné a správné manipulaci se zbraněmi. Sám Salvini kdysi svou vojenskou službu prodělal v kasárnách Montello v Miláně,
která dnes slouží jako ubytování pro migranty. Salviniho strana Liga Severu se již loni pokusila najít v parlamentu podporu pro svůj návrh obnovení povinné vojenské služby, avšak nepochodila. Ani nyní se nepředpokládá, že by například koaliční partner Ligy Severu, Hnutí pěti hvězd, vyjádřilo návrhu podporu. Takový návrh totiž není součástí priorit, které si obě strany vymezily v rámci koaliční smlouvy. Itálie patří k vlně evropských zemí, které v 90. letech vojenskou službu zrušily. V České republice skončila branná povinnost v prosinci 2004. V Itálii by obnovení branné povinnosti mohlo mít i jiný efekt. Nezaměstnanost italských mladých je vysoko nad průměrem eurozóny. Podle dat OECD v Itálii v roce 2017 bylo bez práce 34,7% mladých ve věku 15 až 24 let. Určitá opatření uvádějí v pohyb i v jiných evropských státech. Francouzský prezident Emmanuel Macron chce, aby chlapci a dívky od 16 let prošli v první fázi měsíčním programem. Euroskeptický lídr Salvini pro deník Il Sole 24 Ore uvedl, že hodlá plnit sliby, které dal italským voličům, ať už se to Evropské unii bude líbit nebo ne. Jde zejména o práva na práci, důchod a zdraví. Chceme se i ekonomicky zasloužit o nakopnutí tohoto sektoru tak, aby v něm nastala stejná revoluce jako v případě migrační politiky. Pamatuji si, co jsme slíbili, řekl Salvini. Italský rozpočet je předmětem diskuzí od 3. srpna 2018. Prozatím byly navrženy kroky, které by teoreticky mohly ohrozit soudržnost eurozóny. Jedním z těchto návrhů je plán zavést rovnou daň společně se zavedením štědřejších sociálních programů, které by státní kasu mohly vyjít až na 100 miliard euro. Mezi body, které chce Salvini v italské politice změnit, patří dále také ekonomika, zemědělství, imigrace nebo vztahy s Ruskem. A další článek z Parlamentních listů z dneška. Toto nechcete snad ani číst. Bojovník proti islámu Robinson se svěřil americké televizi o tom, jak vypadá samotka v britských žalářích. Tommy Robinson se krátce po svém propuštění z vazby ve vysílání televize Fox News rozpovídal o tom, co prý zažil v britské věznici, kam byl umístěn do vazby kvůli svému protiprávnímu jednání. Toho se dopustil tím, že živě sdílel informace a mediálně pokrýval případ soudního přelíčení s údajným gengem pedofilů, na který předtím britské orgány uvalili informační a mediální embargo z obavy z možného ovlivnění poroty. To, co Robinson prý ve vězení zažil, rozhodně není veselé čtení. Britský v uvozovkách novinář na volné noze a aktivista Tommy Robinson je svými protiislámskými názory známý a v posledním roce se začíná dostávat do pořádných problémů s tamními zákony. Naposledy byl odsouzen na 13 měsíců za to, že prostřednictvím sociálních sítí reportoval o případu pedofilní sítě, na který bylo uvaleno informační a mediální embargo. Takové opatření ve Spojeném království existuje z důvodu obavy o možné ovlivnění poroty, která o vině či nevině rozhoduje právě skrze média a může být vynucováno zákonem. Robinson jej nicméně v případě pedofilní sítě údajného muslimského původu, která měla sexuálně zneužít nezletilé a dětské oběti,
neporušil, před začátkem procesu postával před soudní síní a událost živě přenášel přes Facebook. Za své počínání byl odsouzen na 13 měsíců do vězení a vzat do vazby. Z té se mu po 2,5 měsících podařilo dostat na kauci. Volný bude do doby, než o jeho případu rozhodne soud podruhé. Po svém propuštění se v rozhovoru pro americkou protrumpovsky naladěnou televizi Fox News rozpovídal o svých zážitcích za mřížemi. Televize vyvěsila rozhovor s Robinsonem na internetu již 2. srpna, krátce po propuštění aktivisty. Hned úvodem moderátor Fox News oznamuje, že Tommy Robinson byl vzat do vězení proto, že se snažil informovat o procesu s gangem pedofilů a hlasitě vykřikoval na chodníku. Z vězení se jeho právníkům podařilo Robinsona vysekat po zaplacení kauce až po 2,5 měsících pobytu na samotce. Popište nám, jaké to pro vás bylo být za mřížemi, ptá se úvodem moderátor Robinsona. Robinson, v jehož případě se dali kvůli jeho protiislámským postojům za mřížemi očekávat incidenty a konflikty s muslimským osazenstvem, byl údajně původně dle svých slov umístěn do věznice s nízkou populací muslimů kolem 7% v celkovém osazenstvu věznice. Jenže následně byl, jak uvedl, přemístěn do zařízení s jedním z největších podílů muslimských vězňů ve Spojeném království vůbec. Podle Robinsona se tak stalo účelově. O ním účelem mělo být prý to, aby bylo vzhledem k možnému ohrožení Robinsona na životě ze strany muslimských spoluvězňů umožněno umístit aktivistu na samotku. Podmínky podle toho, co Robinson uvedl, nebyly nic moc. Mnoho jsem nejedl, zhubl jsem téměř 40 liber, což je zhruba 18 kilogramů, sdělil Robinson, který měl podle svých slov k dispozici jen jeden kousek ovoce denně nebo případně jednu plechovku tuňáka. Měl jsem být ve vězení jejího královského veličenstva a nikoliv na Guantanámu, kritizoval dále vězení Robinson s tím, že si ani nemohl otevřít okno, jelikož mu přes něj do cely prý létaly plivance a exkrementy. Moje cela byla v přízemí, což být nemusela, a prakticky každý vězeň musel procházet kolem mých oken, upřesnil Robinson, což ve Spojeném království medializoval deník Metro. Byly velké návaly horka, doplnil. Vězeňská mešita byla přímo naproti mé cele, dodal Robinson s tím, že mu do cely, když otevřel okna, létaly exkrementy, plivance či zbytky jídla. Nakonec tedy prý okna zcela zablokoval a utěsnil. Robinson navíc měl zkušenost s uvězněním na samotce v minulosti již jednou. V roce 2012 jsem na samotce v britském vězení strávil 5 měsíců. Když jsem se dostal ven, byl mi diagnostikován posttraumatický stresový syndrom, sdělil Robinson. Robinson se prý nechce srovnávat s válečnými veterány trpícími totožnou poruchou. I tak ale ve vysílání Fox News upozornil na to, že tento fakt ohledně jeho psychického stavu britské úřady vědí a přesto jej i s tímto vědomím umísťují opětovně do totožných podmínek, tedy do izolace. Moderátor se do toho následně pustil. Chtěl bych jen našim divákům připomenout, proč se to vlastně v první řadě vůbec stalo. Šel jsi do vězení v předpokládané svobodné zemi za to, že jsi veřejnosti předkládal nepopulární názory. Teď jsi za to seděl ve vězení poslední 2 měsíce. To jsi někoho zranil, nebo jsi něco ukradl, nebo jsi jen řekl něco, co se vládě nelíbí, zeptal se Robinsona moderátor Foxu.
Bylo to soudní líčení, ve kterém před soud předstoupilo 29 lidí obžalovaných z hromadného znásilňování až stovky dětí. Postavil jsem se před soudní budovu a pouze jsem předčítal z článku BBC, který je stále zcela volně dostupný milionům lidí na internetu. Odpověděl Robinson s tím, že jej policie původně zatkla pro v uvozovkách narušování pořádku. Do dnešního dne ani nevím, co jsem udělal špatného či protiprávního, dodal. Podle Robinsona rovněž média v souvislosti s jeho případem mylně informovala ve smyslu, že podala zprávu o tom, že se před soudem přiznal. Robinson pro Fox rovněž uvedl, že během svého vystoupení před soudním tribunálem řešícím případ pedofilního gengu lidem i na facebookovém streamu zdůrazňoval prezumpci neviny a to, že předvolaní lidé jsou pouze podezřelí. Podle Robinsona nemůže být právo na zadržování informací a zákaz zpravodajského pokrývání určité události vztahováno na informace, které již ve veřejném mediálním prostoru běžně obíhají, což byl podle jeho názoru tento případ. Tommy Robinson kvůli svému kritickému postoji k islámu v Británii je vnímán jako osobnost ostře kontroverzní. Proslul například i fyzickými střety se zástupci muslimské komunity či střety s příslušníky hnutí Antifa. Jeho aktuální případ vzbudil pozornost i v českém mediálním prostoru, kde se rozhořela diskuze o svobodě projevu versus zákonem garantovaném právu na nezávislý soudní proces v současné Británii. Nyní článek z hlavních zpráv z 11. srpna. Školské osnovy, bo školní osnovy ve Skotsku budou zahrnovat transsexuální ideologii. Pětileté děti si prý mohou vybrat své pohlaví. Školy budou mít po novém za úkol říkat dětem, že si své pohlaví mohou vybrat. Tato transsexuální ideologie se má vštípit dětem už od prvního ročníku na základní škole, informoval Breitbart. Nová školní politika nebo školská politika, kterou představila vláda levicově liberální skotské národní strany, vládní agentura Education Scotland, zabývající se vylepšováním vzdělávacího systému a regionální národní zdravotní služba bude součástí současného vyučování ve vzděláváních o vztazích, sexuálním zdraví a rodičovství. Učitelé budou mít za úkol zbourat rodové stereotypy a namlouvat dětem, že pohlaví je to, co ti určil doktor při narození. Buď je mužské dítě chlapec nebo ženské dítě děvče. Své pohlaví máš takové, jaké si vybereš. Píše se v nových osnovách podporujících transsexuální ideologii už pro pětileté děti. Lidé možná vědí, jaké máte pohlaví na základě oblečení, které nosíte, nebo na základě věcí, které máte rádi. Jste jedineční, vy víte, kdo jste. Mluvčí Národní zdravotní služby prohlásil, že tento program je ještě v raném stádiu, ale bude pokrývat problémy mladých lidí, které jsou pro ně důležité, jako jsou zdravé vztahy, emoce a pocity a LGBT problémy. Liberální vláda však čelí obvinění kvůli jiné školní osnově s názvem Podpora transsexuálních mladých lidí, která nabádala učitele, aby neinformovali rodiče, že jejich dítě chce změnu pohlaví bez jejich souhlasu. Autorem článku je Branislav Zaujec a komentáře k této ohavnosti naprosto šílené rozhodně netřeba. Jenom vidíme, že ty věci stále postupují
dál a dál. A hlavní zprávy z dnešního dne. V Rumunsku pokračují velké protesty. Přicestovali mnozí emigranti, aby podpořili pád sociálně demokratické vlády. V Rumunsku jsou v posledním období organizovány velké protivládní protikorupční protesty, nápadně připomínající shromáždění, která nedávno zažilo i Slovensko a která byla podle mnohých podporovaná ze zahraničí. O co jde v případě Rumunska? Jsou ve hře opět Sorošovy děti? Červencová a srpnová situace v Rumunsku připomíná události na Slovensku v březnu a dubnu tohoto roku. Na pátečním shromáždění bylo podle mediálních informací přibližně 60 tisíc lidí, informovala rumunská národní tisková agentura Agerpres. Účastníci protestu si stejně jako v minulých dnech před sídlo vlády přinesli kromě rumunských vlajek také zástavy Evropské unie a NATO. Křikem nebo pokřikem odstupte vyzývali k rezignaci vládu sociálně demokratické strany, kterou označovali jako Červený mor. Portál Euronews uvedl, že většina demonstrantů byli pokojní lidé, ale někteří se pokoušeli prolomit bezpečnostní bariéry a policie několikrát použila i slzný plyn. Nedošlo však k výrazným střetům s policií, jako tomu bylo v pátek, kdy podle zpráv médií skončili v nemocnici stovky lidí. Šlo o nejnovější protest v sérii protivládních demonstrací proti vládnímu kabinetu, který se ujal moci po demokratických volbách před 2,5 lety. Záminkou k této protivládní činnosti však není vražda nebo únos, jako je tomu u nás, tedy mají na mysli na Slovensku, ale demonstranti v Rumunsku vyčítají vládě dlouhodobou snahu oslabit soudnictví a dekriminalizovat některé korupční trestné činy. Mezi požadavky protestujících nebyla jen neodkladná demise vlády a její šéfky, ale i odstoupení trestaného lídra rumunských sociálních demokratů Livia Dragneu z čela dolní komory parlamentu nebo například zrušení kontroverzně vnímané reformy justice a vypsání předčasných voleb. Protivládní demonstrace za účasti 10 000 lidí hlásili i z dalších rumunských měst, z Brašova, Krajovy, Galaty, Jasy, Konstance, Klužu, Oradeji, Sibiu či Temešváru. Na nejnovějším protestě v Bukurešti se účastnilo nebo tedy toho protestu se účastnili i mnozí Rumuni žijící v zahraničí. Například Daniel Ostafi, který se přestěhoval do Itálie na začátku roku 2000, byl mezi těmi, kteří procestovali stovky kilometrů, aby se zúčastnili páteční demonstrace. Odjel jsem, abych svým dětem zabezpečil lepší život, což v Rumunsku nebylo možné, řekl Ostafi. Bohužel stále to není možné. Lidé, kteří nám vládnou, nejsou kvalifikovaní a jsou poskvrnění. Zdá se však, že pravidelné protesty nemají velký vliv na politiku a hlavně na popularitu vládnoucí strany PSD, která byla zvolena s vysokou podporou 45% na konci roku 2016. Rumunská vládnoucí strana v souvislosti s protesty uvádí, že v zemi jsou jedny z nejpřísnějších protikorupčních zákonů a že mnohá obvinění vůči vládním politikům jsou postavená na neověřených a nedokázaných skutcích. Vícero vládních politiků prohlásilo, že demonstrace jsou organizované jakousi stínovou vládou ze zahraničí. Tak, Baborať, jestli je to něco ve prospěch Rumunů nebo naopak, ale pokud se týká takovýchto
podniků, tak obvykle to bývá cítit právě nějakou tou zahraniční intervencí. Další zpráva. Západ se nezúčastní obnovy Sýrie. Syřané jsou rozhodnuti svou zemi znovu obnovit spolu se svými spojenci. Portál Politikus informuje o stavebním boomu, který se začíná v Sýrii. Po likvidaci teroristických band se začali lidé vracet do svých domovů a jejich návrat domů podporují syrské úřady. Nad bezpečností obyvatel bdí syrská policie, tajná služba a armáda, která prověřuje i na základě informací od obyvatel všechny neznámé členy komunity. Většina teroristů se totiž nemůže vrátit na místa svého bydliště, protože tam lidé znají jejich příběhy, snaží se proto uchytit na jiných místech, kde je nikdo nezná. Moc teroristů je definitivně zlomená. Všechny stopy po teroristických bandách, všechny štvavé nápisy jsou zlikvidované a Syřané opravují své vojnou nebo tedy válkou zničené domovy, obnovují elektrickou, plynovou i vodovodní síť. Postupně se začínají obnovovat cesty a železnice a celá infrastruktura. Sýrie bude potřebovat obrovské finanční prostředky na obnovu země. Západ se však obnovy Sýrie nezúčastní. Západ podporoval teroristické bandy a rozpoutal válku v Sýrii. Na obnově Sýrie se účastní, nebo tedy obnovy Sýrie se zúčastní hlavně Rusové a Číňané, jakož i země, které proti oficiálnímu Damašku neútočily a nepodporovaly konflikt na syrské území. Nad domy, do kterých se vrátili obyvatelé, vlají syrské vládní zástavy, které symbolizují vítězství v boji proti teroristickým bandám. Lidé jsou unaveni válkou, vyjadřují však vděčnost vojákům syrských vládních sil a jejich spojencům za hrdinství a odvahu v boji proti terorismu. Všichni jsou přesvědčeni, že mír se postupně podaří obnovit v celé zemi, kterou bude očekávat období bezpečnosti a stability. Syrské vládní síly se připravují na osvobození Idlíbu. Bojová operace, jejímž cílem bude likvidace teroristických band, je už připravená a její začátek se podle mnohých expertů očekává v nejbližším období. Potom je na řadě východní břeh Eufratu, kde se dosud protiprávně roztahují Američané a jejich zástupná armáda v podobě Kurdů. Moskvě se podařilo Kurdy rozdělit na dvě frakce. Jedna frakce spolupracuje s Rusy, Íránem a Asádem, část Kurdů se však stále spoléhá na americkou pomoc. Stejně tak se ještě před nedávnem na americkou pomoc spoléhaly i bandy zelených, které se dnes horečně připravují na útok syrských vládních sil a jejich spojenců v provincii Idlíb. A teď je zde ještě smutný obrázek z Raky, která byla zničena proamerickými bandami a americkým letectvem. Další zpráva z hlavních zpráv. Nebude žádná válka ani žádné rozhovory s USA. Íránský nejvyšší vůdce Ajatolláh zakázal přímé rozhovory se Spojenými státy. Íránský nejvyšší vůdce Ajatolláh Alí Chamenejí zakázal v pondělí vést jakékoliv přímé rozhovory se Spojenými státy, čímž odmítl červencovou nabídku amerického prezidenta Donalda Trumpa k rozhovorům mezi Washingtonem a Teheránem bez předběžných podmínek.
informovala o tom agentura Reuters. Ajatolláh zároveň řekl, že Irán nepovede s USA válku. Problémy jeho země jsou podle něj spíš výsledkem nesprávných kroků iránské vlády než důsledkem obnovených sankcí. Chameneího slova podle agentury Reuters ještě více zvyšují tlak na iránského prezidenta Hassana Rúháního po pádu iránské měny a rozsáhlých protestech proti vysokým cenám a korupci. Američtí představitelé o nás nedávno hovořili nehanebně. Kromě sankcí mluví i o válce a jednáních. Tak asi spíš hanebně by tu mělo být. Nevím, jak to myslí přesně. Svému lidu chci říct, že nebude žádná válka ani žádné rozhovory s USA, prohlásil Chamenei. Íránský ministr zahraničních věcí Mohammad Javad Zarif ho doplnil, že Írán nebude mírnit svůj vliv na Blízkém východě, a to navzdory vzrůstajícímu tlaku ze strany USA v podobě obnovených sankcí a výhrůžek. Podle Zarífa Írán nikdy nezamítl politická jednání, dokonce ani s USA, ale vždy je připravoval napřed s jasnou agendou a s očekáváním jasných výsledků. Měli bychom všechno přesně prozkoumat a racionálně se rozhodnout na základě našich národních zájmů, uvedl předtím šéf íránské diplomacie. Ačkoliv další signatáři jaderné dohody Británie, Francie, Německo, Čína a Rusko přislíbili, že budou odmítat americká restriktivní opatření vůči Teheránu, mnohé zahraniční společnosti už mezi tím odstoupily od projektů v Íránu v obavách z trestu, který by mohl přijít z Washingtonu. No a ještě jeden článek. Putin v sobotu přicestuje za Merklovou, aby spolu promluvili o Ukrajině a Sýrii. Ruský prezident Vladimír Putin má tento víkend navštívit Berlín, aby se setkal s kancléřkou Angelou Merklovou. Tuto informaci dnes potvrdila mluvčí německé vlády. Kancléřka Angela Merklová přivítá ruského prezidenta Vladimíra Putina 18. srpna 2018 na zámku federální vlády Schloss Messenberg, uvedl mluvčí vlády Steffen Seibert. Schůzka se uskuteční v zámku z 18. století, který je vzdálen 50 kilometrů severozápadně od Berlína. Seibert neuvedl bližší podrobnosti o návštěvě, jen řekl, že lídři budou diskutovat o relevantních otázkách zahraniční politiky. Mluvčí nedávno pro RIA Novosti uvedl: nemohu říct, o čem přesně se bude diskutovat na tomto setkání na vysoké úrovni. Umím si představit, že to budou například bilaterální vazby, konflikt v Sýrii, smíření východní Ukrajiny a spolupráce v oblasti energetiky. Putin a Merklová se setkali v době své dlouhé politické kariéry už několikrát. Naposledy se ruský prezident, známý svou vynikající němčinou, a německá kancléřka, která plynule mluví rusky, setkali tváří v tvář v letovisku Soči v květnu tohoto roku. Zatímco v Soči bylo na programu velké množství otázek od humanitární pomoci a politické přeměny Sýrie až po rozhodnutí amerického prezidenta Donalda Trumpa o odstoupení od jaderné dohody s Íránem a opětovně uvalit ekonomické sankce na Teherán. Kromě těchto otázek pokračovali v rozhovorech o společných projektech Evropské unie s Ruskem, hlavně o plynovodu Nord Stream 2. Putin a Merklová také potvrdili, že jejich země se zavázaly k plnění Minské dohody, cestovní mírové mapy pro Ukrajinu. Podle obou lídrů je pravděpodobné, že brzy bude svoláno nové setkání tzv. Normandského formátu,
který zahrnuje Ukrajinu, Rusko, Německo a Francii, ale lídři neposkytli informace o časovém plánu takovéhoto střetnutí. Vztahy mezi Putinem a Merkelovou měly vzestupy a pády, ale oba vždy našli cestu ke společné spolupráci, dokonce i v době, kdy byl Západ ve vážných rozporech s Ruskem. A teď ještě nějaké titulky ze serveru hlavnézprávy.sk. Ruské letectvo zničilo sklad zbraní a štáb islamistů v Sýrii. Tak to je určitě dobrá zpráva nejen pro Sýrii a Syřany. Další titulek. Studijní program ničí hodnoty zemí střední Evropy. Maďarsko ruší obor genderová studia. Tak opět jako téměř vždy nebo každou chvíli. Bravo Maďarsko, škoda, že se něco takového opravdu tedy nedá říct o nás. Další titulek hovoří o Holandsku a tam jim naopak není vůbec co závidět. Holandští poslanci mají obavy z víkendových škol pro turecké děti. Někteří poslanci holandského parlamentu jsou znepokojeni zprávami, že turecká vláda plánuje financovat i na území Holandska víkendové školy pro děti turecké menšiny. Uvedl to v pondělí zpravodajský server dutchnews.nl. Má jít o školy s výukou tureckého jazyka, historie a náboženství pro děti s dvojím státním občanstvím. Několikahodinová výuka by měla probíhat po dobu víkendu, kdy děti nemusí chodit do holandských škol. Turecko plánuje zakládat takovéto školy v zemích s početnou tureckou menšinou. V Belgii, Německu, ve Francii a v Holandsku. Školy s počtem do 25 žáků by od Turecka dostávaly finance ve výši 7000 eur ročně. Rodiče žáků navštěvujících tyto školy budou též vyzýváni k tomu, aby finančně přispěli na jejich provoz, jak uvedla holandská televizní stanice NOS. Tento plán však v Holandsku naráží na odpor vícero členů parlamentu. Víkendové školy podporované Tureckem budou mít podle nich negativní dopad na integraci občanů tureckého původu. Vyzývají proto holandskou vládu, aby celou situaci pozorně sledovala. Je znepokojující, že turecký prezident Recep Tayyip Erdogan vnímá holandské Turky jako turecké poddané, kteří by ho měli poslouchat a chodit do takových škol, uvedl pro média poslanec vládní liberální strany D66 Jan Paternotte. Podle jeho slov jde o další příklad zasahování Turecka do života holandských Turků. Ministr pro sociální záležitosti Wouter Koolmees, který má na starosti i otázku integrace, zdůraznil, že nepovažuje za problém, pokud přistěhovalci chtějí zůstat v kontaktu se svými kořeny. Nechceme však, aby toto vzdělávání bylo zaměřeno na brzdění procesu integrace v Holandsku nebo na stimulování antidemokratických názorů. Pokud zjistíme, že se to děje, tak vláda zasáhne, upozornil Koolmees. Holandsko a Turecko v červenci tohoto roku souhlasili s obnovením diplomatických vztahů, které se zhoršily v loni v březnu, kdy Holandsko odmítlo povolit vstup do země dvěma tureckým ministrům. Ti chtěli oslovit holandské Turky před kontroverzním referendem o posílení pravomocí tureckého prezidenta. Tak se nám ti Turci pěkně roztahují. No a na závěr si dáme jednu zprávu, která domnívám se je velmi pozitivní. OSN publikovala zprávu, ve které odsoudila činnost ukrajinských jednotek na Donbasu. Vrhá to špatné světlo i na slovenské politiky a tím pádem samozřejmě i na naše, na ty, kteří to podporovali.
Portál Politikus publikoval materiál, ve kterém se věnuje zprávě hlavního komisaře OSN pro lidská práva, který odsoudil činnost ukrajinských dobrovolnických trestních batalionů v roce 2014 v Ilovajsku a na Donbasu. Experti OSN uvedli, že ukrajinské trestní bataliony zničily v oblasti Ilovajska a Donbasu v roce 2014 třetinu obytných budov a při ostřelování zahynulo minimálně 36 obyvatel, několik desítek obyvatel utrpělo v roce 2014 zranění. Ukrajinské jednotky ostřelovaly civilní cíle a ne místa, kde se nacházeli příslušníci ozbrojených sil Doněcka a Luhanska. Kromě toho se v dokladu uvádí, že ukrajinští příslušníci trestních batalionů mučili muže i ženy ve věku od 30 do 66 let, které označili za separatisty. Nejvíce zločinů se dopustil ukrajinský batalion Donbas, který ve škole číslo 14 v Ilovajsku od 18. do 28.8.2014 mučil několik desítek obyvatel. Oficiální Kyjev je šokován zprávou OSN. Zpráva absolutně nezmiňuje oficiální účast ruských vojáků v konfliktu. Konflikt hodnotí jako vnitřní ukrajinský konflikt, což je v rozporu s informacemi, které přinášely kyjevští proameričtí politici a mainstreamová média v Evropě. Pro Kyjev znamená uvedená zpráva více nepříjemností. Ukrajinci, kteří v roce 2014 utrpěli zranění, škody nebo byli mučeni příslušníky ukrajinských dobrovolnických batalionů, mohou požadovat od Kyjeva kompenzace a zažalovat Kyjev na Evropském soudu pro lidská práva. Dodatek pro Slovensko. Zpráva OSN vrhá určitě negativní světlo i na ty slovenské politiky, kteří se od roku 2014 na rozkaz Američanů bratříčkovali s Porošenkem, lhali o ruské účasti v konfliktu na východě Ukrajiny a glorifikovali členy ukrajinských trestních batalionů. No a totéž lze analogicky prohlásit i o našich politicích. Vážení přátelé, naše dnešní Letem světem internetem končí. Já vám děkuji za pozornost, pustíme si písničku a hned potom bude následovat kulturní večer a bude to další díl Hry o trůny z díla z pokračování, které nese název Střet králů. Já vám přeji příjemný poslech.